Dobrý den, já jsem Tomáš Kubica a chci vám ukázat, jak se dá provádět základní troubleshooting konektivity uživatelů v Instant AP řešení od HP Aruba. Vidíte, že máme tady vytvořeny nějaké tři sítě a používáme ten klastrový princip, to znamená, Nemáme fyzický kontrolér. Můžeme si u těch sítí kliknout na tyhle ty ikonky, které nám říkají, jestli je vidět nějaký problém nebo není. A máme tady pro každou síť k dispozici informace o počtu klientů a o propustnosti, tedy co, co se děje v, v každé té síti z pohledu klientů, utilizace signálu, kvality, propustnosti a tak podobně. Třeba vidíme historii, historii klientů. Ta historie vždycky je krátkodobá, pro dlouhodobou historii je dobré mít management software, jako je třeba Airwave. No a zase ARP to znamená informace o aplikacích a webovém obsahu, je k dispozici pro ty jednotlivé sítě. Čili vidím, jak se tento, ta struktura provozu liší mezi hosty a vnitřní sítí 1 a vnitřní sítí 2. Stačí jenom překliknout do toho prostředního na Access Point a mám k dispozici úplně stejné informace, ale tentokrát viděné z pohledu Access Pointu, čili kolik sousedů ten Access Point vidí a jak se to vyvíjelo v nějakém, v nějakém minulém čase. Jak to vypadá s propustností toho konkrétního access pointu? Je přetížený, není přetížený a podobně. Kolik na něm je klientů? To jsou všechno informace, které mám k dispozici o tom access pointu a zase mám uh, možnost kouknout se na aparev, čili jaké aplikace tečou přes tenhle ten access point, jaký, jaký typ obsahu si lidé zobrazují. Takže tady vidím aplikace a nejvíc komunikující klienty uh, na tomto konkrétním access pointu. Velmi, velmi uh, vhodné pro troubleshooting. No a já zase se můžu podívat ještě na ten třetí pohled, a to je přes klienty, který jsem si takhle zvětšil, abychom viděli, fingerprinting, to znamená, já tady vím, co je Android, Windows, Windows 7, zkrátka přímo kontroler má nějaký základní fingerprint, aby mě tyhle ty informace dal, což se mi pro troubleshooting samozřejmě hodí. Čili když se zvýrazím jednoho z uživatelů, tak kromě fingerprintu vidím přímo jeho statistiky, jako kolik paketů poslal a posílal v nějakém krátkém čase předtím, propustnost a tohle to mám pro všechny klienty, včetně třeba síly jejich signálu a rychlosti modulační s kterou jsou připojeni do té bezdrátové sítě. No a samozřejmě zase mám možnost kouknout se na to, co dělají, čili jaké aplikace byly rozeznány nebo jaké kategorie obsahu si prohlížejí. A Samozřejmě je to vždycky dobré spojit s tím, že vím, jaký operační systém tam je díky fingerprintingu, který je zabudovaný, což mě samozřejmě pomáhá při přemýšlení, jestli je něco problém nebo není. Tady třeba vidím, že je poměrně dost těch červených retry, čili tady zřejmě došlo k nějakému velkému přenosu. Kouknu se, co to bylo, no vidím jednoznačně, že se tady streamuje YouTube, takže z toho si můžu udělat obrázek, co asi ten uživatel dělá a v čem třeba může mít problém toho, že se mu zdá, že nějaká aplikace pomalá, a přitom na pozadí mu jede něco takového, jako je třeba streaming, streaming videa. Čili takovýmto způsobem se dá velmi efektivně monitorovat a troubleshootovat, troubleshootovat bezdrátová síť, ani by bylo nutné mít speciální kontroler nebo management, management software. A můžete koukat na ty statistiky z pohledu sítí, tedy SSID check, z pohledu access pointů i z pohledu klientů a využívat těch zabudovaných technologií, jako je fingerprinting operačního systému, rozpoznávání jednotlivých aplikací díky zabudované DPI platformě nebo rozpoznávání kategorií webového. Obsahu. No a samozřejmě, pokud chcete mít k dispozici pokročilejší monitorovací nástroje, zejména s možností udržovat tyto údaje i několik dní, týdnů a tak podobně, doporučuji nasadit Airwave, což je platforma, která dokáže manažovat jednotlivé klastry Instant Access Pointů. I, I klasické fyzické kontrolery a udržovat historické informace podobného charakteru, jako jste viděli právě dnes. Já vám děkuji za pozornost a těším se u dalšího videa. Naslyšenou.